Dobrý den, dámy a pánové. Máme dneska pro vás challenge zimní. Vevnitř udělat 10 hlaviček. Vem bráchu, ségru, taťku, mamku, drapni někoho z ulice a udělejte mezi sebou 10 hlaviček. Bang, bang. Teď jdem na ty hlavičky. Tom co mi máma říkala, že bych už neměl hulit. Prej užívej si mládí, ale někdy bez gumy. Ach bože mám, na co pomyslím to mám. Kdybych chtěl, klidně začnu chytat ryby do svých plán. Kilo zeleniny sem, kilo zeleniny pro mě není podstatný. Chci spát, nevím jak to vidí ostatní. Všechny minuty, co odložím, jsou posvátný. Je mi fajn a jestli někam přijdu pozdě, pro mě není podstatný. Chci spát, nevím jak to vidí ostatní. Všechny minuty asi odsere. Jsem to v první řadě já, díky sousede. Dej mi 5 minut, zkusím vyplazit se z postele a zapnout basy. Zkus hádat, co máš na mysli? No kdo to asi jak to vidí ostatní. Všechny minuty, co odložím, jsou posvátný. By po mně chtěla kout, já vidím, že chce dítě, ej. Ale přijde, ej. Nejsem sice podle představ, baby, ale jsem upřímnej, ej. Jako číka má přijít. Konečně. Já zvedám, já zvedám těžký váhy.